Netradičně ve všední dny proběhly na Račickém kanále kontrolní závody seniorů 2020. Nejdramatičtějším závodem bylo finále dvojskifu mužů, kdy o vítězi rozhodlo pouhých 48 tisícin sekundy a vítězi se tak stali Matěj Macha s Gabrielem Málerem. Máme kontrolní závody reprezentace, jsou to kontrolní závody na malých disciplínách, kdy vlastně účelem je najít kandidáty, z kterých budeme stavět větší posádky do této sezóny a do těch příští třeba, olympijský. Jsme tady ve dvou dnech 95% závodníků absolvovalo 4 závody, to znamená každý den 2 závody a výstup je takový, jak jsem řekl, podle výsledků se budou stavět posádky. Máme mladý tým, letos jsem nechal trošku liberálnější přístup, pozval jsem sem víc závodníků na ty kontrolní závody, protože díky koronaviru jsme přišli jsme o olympiádu v tomto roce, ale dostali jsme zase čas se na ní líp připravit. Takže mladí závodníci mají šanci to dotrénovat a starší si odpočinou. Máme to seniorská reprezentace, to znamená od 19 až do dospělosti, až dokud to ten člověk zvládne. Nejstarší závodník 38 let. Tady. Věnovat se sportu na vrcholové úrovni není jen tak. Své o tom ví i olympijská veslařka Lenka Antošová. Společně s partnerkou Denisou Čvančarovou získali v letech 2008 a 2009 2 stříbrné medaile na juniorském mistrovství světa v kategorii dvojskif. Po přestupu do kategorie dospělých společně závodila se svou starší sestrou Jitkou. Na letních olympijských hrách 2012 vybojovala tato posádka 7. místo. K veslování mě přivedla sestra. Vesluji od svých 10 let, takže už hodně dlouho. A začínala jsem v Děčíně. Tak já se připravuji ve veslařském klubu Slavia Praha a spadáme pod Vysokoškolské sportovní centrum. Tokio bude moje třetí olympiáda. Podle výsledků kontrolních závodů bude trenér Jakub Makovička sestavovat reprezentační posádky pro mistrovství Evropy, které proběhne 5. a 6. září v Duisburgu, a také mistrovství Evropy seniorů, které proběhne v říjnu. Výborně se dařilo sestrám Žabovým. Trenér také vyzdvihl výkony Jardy Helebranda, Jana Fleissnera, Radky Novotníkové a Pavlíny Flamínkové. Přejeme tedy, aby se píle vyplatila a závodníky zdobily hlavně zlaté medaile.